Haló, haló, já prosím všechny kandidáty a jejich doprovodné družiny, aby přišli sem k nám a pomalu náš majálesový průvod začne. Nacházíme se na Baťkově náměstí a právě tady startuje majálesový průvod. Vlastně letos to je pátý ročník hradeckého novodobého majálesu. A my se s průvodem a tady s králi, které jste měli možnost vidět za mnou, tak my se s nimi odebereme v průvodu do Šimkových sadů. Chránit za prvý přírodu, za druhý chceme mít druhý pivo zdarma, za třetí si to chceme neskutečně moc užít a aby jsme pobavili lidi, to jako především. Já osobně kandiduji na jednoho z králů a jsem signálek první. Já jsem přišla podpořit tady kandidáta signálka prvního, protože si myslím, že to je výborný kandidát na krále. Určitě nás čeká skvělá muzika a taky program, který si připraví ostatní kandidáti. Kandiduju na krále majálesu, protože se mi hrozně líbí ta představa, že hloupí vládnou chytrým a oškliví krásným. Jak jste si všimli, tak každý král má svoji družinu, takže za hlasitého pozbuzování nás budou doprovázet cestou. Nikdy jsi nebyla a naše seznámení proběhlo má milá před kinem, který není, nepil jsem tekilu. A ne, že bych se šklebil, netlačil na pilu v tom báru, který nebyl, nikdy jsem neříkal. Náš majáles nabízí letos možná tak pětkrát víc atrakcí a programových doplňků než loni. A už loni to bylo hodně zajímavý. To znamená, jsme se snažili při chystání letošního majálesu zaměřit na doprovodný program. To, že je super muzika, to už se nám daří několik let. A teď jsme se chtěli zaměřit na to vyžití i nehudební, to znamená, ať už ve spolupráci s partnery nebo vlastními aktivitami, jsme v Šimkových sadech tady postavili spoustu nových atrakcí. Na majálesu je nejdůležitější věcí pořád volba krále. To znamená, král se volí ve třech disciplínách. Máme tady zástupce ze 4 škol či fakult plus za střední školy, takže máme letos celkem 5 kandidátů postavených. Oni se v průběhu dne budou prezentovat v rámci těch disciplín. Na hlavním pódiu i mezi lidmi a budou se snažit získat jejich sympatie a kolem 8 hodiny je vyhlášení slavnostní nově zvoleného krále. Komu zvednu ruku, ten dostává tohle všechno a stává se králem. To jsou jak Oscaři tohleto normálně. A do hlavní Oscara za hlavní roli. Je to Řezník! Je to on! Jo! To, že je super muzika, to už se nám daří několik let. Pak už spousta těch věcí je nezávislá časově, že si může člověk kdykoliv má chuť cokoliv vyzkoušet. Máme nový DVDčko, to je teď věc, kterou jsme v podstatě dodělali a vydali jsme ji ven. Takže nejnovější věc je DVDčko Cirkus. Točili jsme to na konci minulého roku, pak nějaký čas teda zabralo vlastně ta celá realizace toho projektu, tak teď jsme to vydali, tak doufáme, že se to bude lidem líbit. Vy jste pro hradecké publikum předvedl výbornou show, to děláte všude? Všude, nejenom v Hradci. Někdy i v Praze, ale to je všechno, přísahám. Jaké bylo hradecké publikum? Tak, jak už říkal kolega, tak... Já teď kapela založená na tý show. Přesně takový to bylo skvělý publikum. Jaká je atmosféra teď tady backstage. Tady to byl vlastně pro náš první letošní koncert venku. A což je vždycky skvělý, když se člověk těší ven a pak to ještě klapne tak, jak to klaplo tady, že bylo spousta lidí, skvělá atmosféra, báčně jsme se bavili, snad i lidi. Tak to je taková odměna za tu zimu strávenou, jakoby třeba těch klubech a kulturácích. Karolíno, bereš si se přítomnou Gabrieli? Ano, dvakrát ano. Dvě krásné ženy se dali dohromady a můžu jen tedy prohlásit za manželku a manželku majálesové svatby. Sňatek potvrďte tím, že si vyměníte svatební kroužky.
skutečně jste se oddali? No, skutečně pro tento den Majálesový. Máme se hodně rádi a přišli jsme na Majále spolu, takže jsme to chtěli stvrdit tímto sňatkem. Bylo to dost našláplý, hladový publikum, který se nám líbilo. Zahráli jsme písničku, kterou jsme nehráli asi 3 roky na koncertě a docela se podařilo. Když by chtěl někdo vidět vypsanou fixu teď v nejbližších dnech, v Hradci Králové nebo blízko něj, kam má zet? Na konci srpna pořádáme vlastní festival v Lázních Bohdaneč, to poslední víkend srpnu, tak až přijedu tam, ten festival se jmenuje On The Road, tak najít na Facebooku nebo na stránkách. Hlavní kapely budou volat, vypsaná fixa Mňága až Dior. Chystáte teď v tuto chvíli něco nového? Teď to vlastně v létě budeme nahrát desku, v říjnu ji vydáme. Úžasný, kapely hrajou pěkně, takže tohle to je úplně super. Jsem ráda, že konečně se to tady trochu odvázalo. Co vás tady baví nejvíc? Každý čekáme na činnosti a ta zábava, co tady je, všechno okolo, třeba ta svatba nebo to sumo, to je úžasný, jako to prostě pro pobavení. A pro vás kapely, které jsou hlavní, ty nejlepší? Vypsaná fixa, So zvířat, to asi nejvíc, no. Skupina Činasky, máte za sebou koncert v Hradci Králové, jak jste si to užili? Lidi byla hromada, byli skvělí ty lidi, bylo to všecko perfektní, ale jinak dobrý, Hradec je vždycky dobrý, jako my jsme vlastně tady kousek odsaď z Jičína, že jo. Tady v Pindrských sadech jsme hráli první koncert v roce 1988 pod dohledem policistů se psama na řetězech, takže jako my jsme v Hradci jako doma. Tahle ta vaše zastávka, je to v rámci nějakého turné nebo to byla jen takový odskok? Odskok. My jsme na turné, kde jsme naší poslední, včera jsme hráli třeba v Jičíně, ale to máme samostatný koncert s Katarínou Knechtovou hrem. A teďka vlastně dneska začíná letní sezóna, takže to je takový první open air, takže to je jenom odskok, no. Tady jsme hráli 55 minut, normálně hrajeme 2 hodiny, že? Pro TV Hradec, skupina Činasky.